Dobré poledne s Českou televizí. I dnes vás čekají dva zásadní názorové duely. V první části se střetnou místopředseda Poslanecké sněmovny a první místopředseda KDU ČSL Jan Kasal a pražský primátor a kandidát na prvního místopředsedu ODS Pavel Bém. Krom jiného se střetnou i nad tím, zda je nutné omezovat prodejní dobu v supermarketech. Jaké je naše povědomí o Evropské ústavní smlouvě a půjdete k referendu? Nejen nad Evropskou ústavou budou diskutovat místopředseda Evropského parlamentu Miroslav Ouský a bývalý český eurokomisař Pavel Telička. A jaká témata dnes otevíráme? Pražský primátor a kandidát na prvního místopředsedu ODS Pavel Bém kritizuje peníze přidělené krajům na příští rok. Požaduje změnu. Lidovci odmítají spojování referenda o Evropské ústavě s volbami v červnu 2006. Občanští demokraté uvažují o konání referenda přibližně půl roku před volbami v červnu 2006. Na 130 miliard korun má přijít pořadatelství letních olympijských her v Praze. Podle kritiků projektu je částka podhodnocená. Bývalý eurokomisař Pavel Telička odchází pracovat do soukromého sektoru, počítá ale s dalším veřejným angažmá. Jak bylo řečeno, prvními hosty otázek jsou místopředseda Poslanecké sněmovny a první místopředseda KDU ČSL Jan Kasal. Vítejte v České televizi, hezké dobré poledne. A druhým hostem pak pražský primátor, kandidát na prvního místopředsedu ODS Pavel Bém. I vám hezké dobré poledne. Krásné poledne. Tak příští týden už bude zřejmé, jestli budete prvním místopředsedou či nikoli. Jakou změnu by do vedení ODS chtěl přivést Pavel Bém? Pane redaktore, ani první, ani druhý, ani třetí místopředseda nemůže přinášet nějaké změny. Konec konců vedení ODS musí být vedení týmové a před námi stojí obrovská otázka, úkol zvítězit v následujících parlamentních volbách a samozřejmě přivést zemi k zásadním a hlubokým reformám. V tomto ohledu žádný jednotlivec nemůže sám o sobě uspět, leč počkejme si na příští týden, protože o vedení ODS rozhodne kongres. Také kongres bude rozhodovat o tom, zda se rozšíří počet místopředsedů. Je zde návrh na rozšíření počtu místopředsedů ze 4 na 5. Budete tento návrh vy osobně podporovat? Tak hlavní město Praha nemá žádný zásadní názor. My si myslíme, že stačí místopředsedové 4, ale z některých jiných regionů jsme zaslechli tento názor a v konečném důsledku se asi přikloníme k názoru většiny. To znamená, že pravděpodobně většina bude chtít rozšířit počet místopředsedů a vy budete hlasovat také pro rozšíření počtu místopředsedů. Lze předpokládat, že nakonec počet místopředsedů bude rozšířen a opět o tom rozhodnou delegáti kongresu. Chci váš soukromý názor. Můj soukromý názor je takový, že počet místopředsedů v této chvíli si myslím, že je dostačující, leč, jak říkám, převládající názorová většina nakonec asi ukáže a potvrdí počet místopředsedů. Bude se na kongresu ODS mluvit o tom, že by případným koaličním partnerem, když chcete vyhrát volby v červnu 2006, byla KDU ČSL? Tak nepochybně otázka číslo jedna bude, kdo a jak dopadnou volby v roce 2006 a s kým může pomýšlet ODS na vytváření koaliční vlády. A přirozeně tím prvním naším partnerem na současné politické scéně je KDU ČSL. Na druhou stranu je si třeba uvědomit, že dnes jsou politické karty rozdány jinak. Dnes KDU ČSL je součástí vládní koalice a nese plnou spoluodpovědnost za vládnutí této vlády. Nediskvalifikuje to KDU ČSL ve vašich očích, teď rozumějme v očích občanských demokratů, když s nimi budete chtít vládnout po volbách v červnu 2026, pokud je vyhrajete? Tak nepochybně trošku ano, protože ODS je přesvědčena o tom, že tato země vládne špatně, respektive tato vláda vládne špatně a této zemi škodí. A konec konců 70% českých občanů tak není spokojeno s vládnutím této vlády. Čili jistě to KDU ČSL nepřidává na kolečním potenciálu. Na druhou stranu KDU ČSL vždy byla jakýmsi jazyčkem na vahách, politických vah. A já jsem přesvědčen, že v této chvíli nemáme jiného koaličního partnera. Pane místopředsedo, bude případně v případě, že by ODS vyhrála volby v roce 2006, bude KDU ČSL připravena vstoupit do té vlády a myslíte si, že by ODS byla daleko lepším koaličním partnerem než například sociální demokraté? Křesťanští demokraté mají vysokou míru koaličního potenciálu. Asi to nejvyšší, je všeobecně známo, ale je to naprosto přirozené, protože křesťanští demokraté dokáží eliminovat do značné míry jak příliš socializující tendence v levicové vládě nebo ve středolevé vládě, tak i, řekněme, dokážou vnést do případné, a prokázali to i v minulosti, do vlády středopravé,
i výrazné prvky solidarity a sociální soudržnosti. Tady význam křesťanských demokratů v tuto chvíli, myslím si, nelze zpochybnit. A já tak trošku s nadhledem někdy říkám, že mezi pravicí a levicí musí být rozum a tím je klidná síla. Ano, to je teď, jak kdyby už téměř byly předčasné volby, Jan Kasal tady mluví. Tak já musím doplnit, že samozřejmě ODS si musí klást maximální možný cíl. A ten je zvítězit ve volbách tak, aby mohla vytvořit jednobarevnou vládu. A potom... To je asi nerealistický cíl. No nevíme, přeci jenom poslední volební výsledky ukazují, že prostě voliči nechtějí stát, který zadlužuje, nechtějí stát, který zatěžuje obrovskou daňovou zátěží naše podnikatele a naše občany, nechtějí stát, který neřeší problém nezaměstnanosti. A já si myslím, že v tomto ohledu nás skutečně čekají hluboké a zásadní reformy a já věřím, že ať to bude jednobarevná vláda ODS a nebo dvoubarevná vláda ODS a KDU ČSL, že i náš koaliční partner bude na tyto hluboké reformy připraven. K tomu se ještě ale záhy dostaneme. Pane místopředsedo, váš předseda Miroslav Kalousek po volbách senátních a krajských, které nedopadly pro vládní koalici, nejlépe naznačil, že by strany vládní koalice měly víc konzultovat vládní návrhy s opozicí, především s tou demokratickou, tedy s ODS. Jaká je vaše představa, jak víc vtáhnout ODS jako opoziční stranu do hry? Můžete konkrétně specifikovat? Já bych v první řadě chtěl říct, že my jsme nešli do senátních a krajských voleb jako vládní koalice, ale jako jednotlivé politické strany a tady si myslím, že křesťanští demokraté dopadli relativně slušně, takže bych se trošku ohradil proti tomu stínování. Já říkám jako celek, ale... A proto jsou také volby do senátu jindy a podle jiného volebního systému, protože se předpokládá, že vládní politika může čas od času vyžadovat určitou korekci v Senátu. To se teď stalo, teď Senát byl navolen, jinak je to výrazný signál, já ten signál beru, ale odmítám to, že by na základě výsledku voleb do Senátu měla být vláda zneklidněna a měla se snažit vyvolat předčasné volby. Váš předseda něco řekl, můžete být, vy s ním nesouhlasíte s tím názorem, že by měly strany vládní koalice? Teď já budu pokračovat. Ano. A nyní je situace taková, že podle mého odhadu v Senátu bude jednoznačně dominantní názor občanských demokratů a těch několik 4-5 senátorů si dokáží pro podporu svého názoru zcela nepochybně zajistit. Takže budeme v situaci, kdy poslanecká sněmovna většinou poslanců vládní koalice něco přijme a Senát nám to vrátí zpátky. A to je situace, která není výhodná pro naši zemi. A proto se domníváme, že by bylo užitečné, kdyby ty diskuze, konzultace byly už v případě případy nebo ve fázi přípravy těch zákonů a u těch klíčových zákonů, kde by se měl hledat konsenzus, kde by se neměl ztrácet čas tím pingpongem mezi poslaneckou sněmovnou a senátu. To znamená, že do toho pingpongu vtáhnout ODS. No, já si musím přiznat, že jsem trochu překvapen klidem pana místopředsedy. A tak je to klidná síla, KDU-ČSL klidná síla. To možná, ale zaprvé, pokud dobře počítám, tak KDU-ČSL ztratila v krajích 4 své hitmany a to není málo, nebo s velkou pravděpodobností ztratí. Poté, když si uvědomím a podívám se na hlasování v parlamentu dnes, tak z něj je prostě patrné, že předseda vlády v této chvíli ztrácí svoji sílu. Ne, ale teď odvádíte to téma. Ne. Jste ochotni být vtaženi více do hry, jak naznačoval Jan Kasal, kvůli tomu, že budete mít v Senátu drtivou většinu? Tak já tomu rozumím tak, že prostě po debaklu sociální demokracie v 3 volbách a po neúplně přesvědčivém výsledku KDU-ČSL v těchto volbách prostě hledá pan předseda Kalousek koaliční potenciál a možná budoucího svého koaličního partnera. To je politicky v pořádku. Na druhou stranu v této chvíli vládne na úrovni vlády sociální demokracie, KDU-ČSL a zbytky Unie svobody a oni nesou politickou odpovědnost. Prostě jednoduše není možné si myslet, že by za ODS přicházeli a předjednávali návrhy nějakých zákonů. To znamená, že takové konzultace odmítáte. Že by hledali podporu opozici. Já samozřejmě nemohu mluvit za poslanecký klub ODS, ale považoval bych to za rozmělnění té vládní odpovědnosti. Já si myslím, že tato vláda, včetně KDU-ČSL, je zodpovědná za to, co dělá. Já se to pokusím vysvětlit, aby to bylo zřetelnější. Jednak musím říct, že s interpretací výsledku voleb do krajů s panem primátorem nesouhlasím, protože KDU-ČSL posílila
je pravdou, že nebudeme mít tolik hejtmanů, kolik jsme měli, ale je pravdou, že jsme získali o 12 mandátů více a že posílíme i v radách krajů, což je pro nás významné. A co se týká těch konzultací, pane primátore, nevím, zdali to víte, ale už nyní pracuje pracovní skupina například na přípravě reformy penzijního systému, kde jsou i kolegové, vaši kolegové z Občanské demokratické strany zastoupeni. Víte dobře, že řada vašich kolegů hlasovala i pro zákon o rozpočtovém určení daní. To je další věc, kde si myslím, že ta konzultace na úrovni rozpočtového výboru přinesla určité ovoce, byť ne tak sladké, jak si mnozí z nás přáli. Já velmi oceňuji poslance KDU-ČSL, protože oni skutečně hlasovali proti návrhu sociální demokracie a komunistů v poslanecké sněmovně změnit parametry přerozdělování finančních prostředků v rámci rozpočtového určení daní. Čili skutečně vaši poslanci by si zasloužili absolutorium, stejně tak jako poslanci ODS, ale ono to nesvědčí o konzultacích nebo nevypovídá o konzultacích ve sněmovně. Ono to spíš vypovídá o tom, že prostě a jednoduše sociální demokracie dneska bude přicházet do sněmovny s jedním zákonem za druhým a bude hledat u komunistů. A přirozenou logickou jakousi opoziční strukturou, která se ve sněmovně začne vytvářet, bude ODS a já pevně věřím, že i KDU-ČSL a možná, že to bude prostě závdavek pro budoucí spolupráci po volbách v roce 2006. Čeká nás za tři týdny nejdůležitější zákon sezóny, zákon o státním rozpočtu. Uvidíme, je to průbířský kámen této vládní koalice. Já jsem přesvědčen, že obstojí. Vy si myslíte, že by se na něm i mohla koalice rozlomit? Já si to nepřeji, ale slyšel jsem z vystoupení pana ministra financí Sobotky při projednávání jednoho ze zákonů v pátek ve třetím čtení takovou temnou pohrušku, že... Ano, tam jde o ty 4 miliardy ano, korun, 4 co navrhuje váš navrhuje předseda. Pan předseda... A pokud, by sociální demokraté s tím nesouhlasili, tak by to byl důvod k nějaké bouři v KDU-ČSL. Já si myslím, že řada sociálních demokratů s tím souhlasit bude. A pokud ale tento návrh neprošel, tak by to byl důvod pro bouři? Ne, já si myslím, že ten návrh projde totiž. Takže ale to jsou dvě varianty, nebyl, pane předsedo. Projde, neprojde. Když tak, neprojde, nebude tak, to znamenat nic víc, že tento návrh neprošel, protože je pravdou, že to nebylo ve vládě. Ano, nemalujte čerta na zeď, protože jste původně tady začal říkat, že probířským kamenem bude státní rozpočet. Probířským kamenem bude státní rozpočet, vydržíme 14 dní a 3 dny zhruba, budeme vidět a já jsem přesvědčen, že pan primátor se také o tom přesvědčí, že vládní koalice obstojí, že státní rozpočet nakonec schválen bude. V podobě, která je rozhodně pro stát příjemnější a užitečnější především, než kdyby státní rozpočet schvalovala sociální demokracie sama s podporou komunistů. Já s vámi souhlasím, pane místopředsedo, že to bude skutečně průbířský kámen soudržnosti vládní koalice. Lidé jsou nespokojeni se současnou vládou. V otázce předčasných voleb je společnost rozdělena na dvě poloviny. Vypovídá o tom průzkum veřejného mínění společnosti SCAC. 7 z 10 lidí má dojem, že současná vláda vede zemi špatným směrem. Toto hodnocení koresponduje především se stranickou preferencí lidí. Pro příznivce ODS je negativní názor na vládu Stanislava Grosse typický. Naopak sympatizanti ČSSD vládu hodnotí výrazně lépe. Situace je v podstatě otočená. Příznivci všech ostatních stran parlamentních i neparlamentních hodnotí vládu častěji negativně. Druhý graf nám ukáže, že v otázce předčasných voleb je společnost rozdělena na dva téměř rovnocenné tábory. Opět zde hraje významnou roli příklon k některé z politických stran. Jakmile se zaměříme na voliče vládních stran ČSSD, ale také lidovců, tento argument pro ně není relevantní, jsou proti předčasným volbám. Naopak voliči ODS jsou pro předčasné volby. A poslední graf, zatímco příznivci ODS jsou jednoznačně pro předčasné volby, sympatizanti KSČM, ale také lidé, kteří nepreferují žádnou stranu, si myslí, že předčasné volby nic neřeší. Stoupenci ČSSD pochopitelně chtějí, aby bylo respektováno celé vládní období pro jejich stranu. Je zřejmé, že tedy předčasné volby v České republice nebudou. Je to možné? Na tom se už asi shodnete. Muselo by se stát něco zcela mimořádného, protože vyvolat předčasné volby není podle ústavního pořádku České republiky úplně snadné. A teď ale základní otázka. Co KDU-ČSL udělá nyní ve vládní koalici proto, aby vláda si napravila tu pošramocenou reputaci, kterou má z jednoho z výzkumů, který jsem vám právě ukázal, tedy z výzkumu společnosti SCAC? Budeme trvat na tom, aby byla dodržována koaliční smlouva.
A ve kterých momentech není? Já bych řekl, že jsme tento týden byli svědky, kdy došlo k takovému zajímavému prolomení koaliční smlouvy právě už ve zmiňovaném hlasování o rozpočtovém určení daní, kdy proti vládnímu návrhu, který byl měl být, protože byl podpořen všemi ministry, nebo téměř všemi ministry ve vládě, podle koaliční dohody se stal koaličním návrhem zákona, a proti této verzi se potom postavila skupina nebo velká část, neli všichni poslanci sociálních demokratů. Berete to jako porušení to. Koaliční smlouvy? To dá se to tak interpretovat. A, bylo to budete chtít koaliční jednání k tomuto problému? Já si myslím, že to koaliční jednání bude v době, kdy tento zákon předpokládá vrátí Senát, protože není možno předpokládat, že by zákon o rozpočtovém určení daní Senátem prošel bez problémů. To znamená, myslím, že tady se spojíte, jak KDU ČSL se spojí v Senátu s ODS, což ale asi s těmi, Pavel Vémrad senátory, kteří ví, že ten záměr, původní záměr vlády byl dobrý, to znamená záměr, kde spolu s kompetencemi na kraje měly přejít i značné finanční prostředky, aby kraje mohly svým kompetencím dostat. Tedy to budete chtít bohužel zpátky ty peníze, které jsou určeny školám? Já si myslím, že by to školám bylo správné. Tento týden ukázal, že sociální demokracie změnila názor. Nakonec, nemýlím, se to přiznal i premiér vlády a předseda sociálních demokratů. Jestli dovolíte, pane redaktore, já bych se ještě rád vyjádřil k předčasným volbám. Já samozřejmě považuji osobně předčasné volby za krajní řešení. Na druhou stranu není od věci, že tři téměř ze čtyřech občanů České republiky prostě nedůvěřují této vládě a skutečně ta klíčová sociálně demokratická strana uvnitř vládní koalice, ta po třech prohraných volbách s volebním debaklem prostě a jednoduše tu legitimitu vládnout ztratila. Čili já bych nevylučoval možnost, že k předčasným volbám nakonec dojde, i když souhlasím s panem místopředsedou, že to je méně pravděpodobné a že to je řešení krajní. A ne, tady zazněla otázka, proti konání předčasných voleb se vyslovil v aktuálním rozhovoru pro Českou televizi bývalý premiér, předseda ČSSD Miloš Zeman. Zeman zároveň tvrdí, že největší nemocí ČSSD je závist. Tady jsou jeho slova. Já bych začal těmi předčasnými volbami. Jsem sociální demokrat, takže je logické, že si nepřeju, aby moje strana prohrála. A pokud by dnes byly předčasné volby, tak předpokládám, že ta porážka by byla dokonce drtivá. Ta strana je, nebo by alespoň měla být tým. A zejména je-li to solidaristická strana, jako je sociální demokracie. Dnes bohužel týmem není. Je tam několik solových hráčů a já si dokonce ani nejsem jist, zda umějí na svůj nástroj hrát. To znamená, že podmínkou úspěchu sociální demokracie není návrat kohokoliv a samozřejmě ani mě. Podmínkou úspěchu sociální demokracie je zabránit tomu, aby závistivé šedivé myši házeli klacky pod nohy, dejme tomu úspěšným starostům, úspěšným krajským zastupitelům, prostě všem, kdo umí něco řídit, kdo už prokázali, že za sebou mají pracovní výsledky. Ta závist, to je podle mého názoru dnešní největší nemoc sociální demokracie. Jakási rakovina, která ji zevnitř rozežírá a nelze to samozřejmě svádět na žádné jiné politické strany. V aktuálním rozhovoru pro Českou televizi, pro pořad Bez obalu, který vysíláme dnes večer na prvním programu, bývalý premiér a bývalý předseda ČSSD Miloš Zeman. Tady je to nepravděpodobné, protože pro sociální demokraty by to skutečně bylo asi nevýhodné jít do předčasných voleb, pane premiére. Samozřejmě pro sociální demokracii, já troufám si tvrdit, i pro podstatnou část KDU ČSL je v této chvíli a pro Unii svobodu samozřejmě na prvním místě. Je naprosto nevýhodné jít do předčasných voleb. Je to nepravděpodobná varianta, proto o tom mluvím. Je to nepravděpodobná varianta, přesto ODS bude tvrdit, že pro tuto zemi by bylo lepší, kdyby k předčasným volbám. A to budete opakovat až do roku 2006. My se budeme samozřejmě systematicky připravovat na parlamentní volby v roce 2006 a především a hlavně těch 18 měsíců využijeme na skutečně přípravu systematických a hlubokých koncepčních reform, ke kterým pakliže nám voliči k ním dají mandát, tak ke kterým přistoupíme po vyhraných volbách v roce 2006. Teď mi odpověste ještě na tu otázku rozpočtového určení daní, kterou tady zmínil pan předseda Kasal, že k tomu budou chtít lidovci volat.
svolat koaliční jednání a pravděpodobně se tedy v Senátu spojí, rozumím-li tomu správně, vaši senátoři, senátoři KDU-ČSL a ODS, aby poslali do sněmovny ten původní vládní návrh, aby v tom rozpočtovém určení daní bylo 56 miliard celková částka, tedy že by kraje byly i, nebo pracovali s penězi určené školám. Je to tak, na tom se shodnete? Tak jako jsem před chvíličkou kritizoval pana místopředsedu a KDU-ČSL, že se podílí, je spoluodpovědná za špatné vládnutí této zemi, tak tady musím naopak poslance KDU-ČSL a pana místopředsedu i senátory ocenit. Skutečně zákon o rozpočtovém určení daní, já doufám, pevně věřím, že neprojde v té podobě, ve které byl schválen poslaneckou sněmovnou, že dojde k pozměňovacím návrhům senátu a že se vrátí do poslanecké sněmovny v jakémsi spravedlivějším a rovnějším poměru rozpočtového určení daní pro kraje. Pan předseda Kalousek to opakovaně naprosto tvrdě prohlásil. Znám názory pana místopředsedy Kasala, čili věřím, že se nám podaří, když už kraje máme, tak aby skutečně kraje ke kompetencím také dostali zdroje. Rozumím vám správně, pane místopředsedo, že když se ten zákon vrátí zpátky do sněmovny v té původní vládní verzi, na které se koalice jako celek dohodla, že tentokrát na koaličním jednání budete chtít, aby v tom vráceném znění ve sněmovně se hlasovalo o té původní vládní verzi a aby ji podpořili všichni poslanci. Označíte ten zákon tím křížkem, že to je klíčové pro budoucnost vládní koalice? My zákony neoznačujeme křížkem. To byla nadsázka, pane místopředsedo. Škoda, že jste... Ani hvězdičkou, v jakékoliv barvě a v jakékoliv... Ani černým barvu, kolečkem. Ani černým kolečkem, ani body, ale shodneme se určitě na tom, že vedle státního rozpočtu je zákon o rozpočtovém určení daní jedním z těch opravdu důležitých a klíčových. A budete chtít a tu původní vládní verzi? My jsme už toto stanovisko dali jednoznačně najevo svým hlasováním v poslanecké sněmovně. Na tom stanovisku nemáme co měnit ani poté, co jsme byli přehlasováni. Proto předpokládám, že naši senátoři budou držet stanovisko KDU-ČSL v poslaneckém klubu. Proto předpokládám, že se ten návrh vrátí zpátky do poslanecké sněmovny. A proto předpokládám, že bude předmětem velmi vážné koaliční diskuze. Ptáte-li se mě, zdali se na tomto zákonu rozlomí vládní koalice, moje odpověď zní, že nikoli věk. Protože bude přijata vládní verze. Protože lidovci to označí za klíčové. Ne, ať bude výsledek jakýkoliv prostě. Ať bude výsledek ano, jakýkoliv. Teď nám ukazujete koaliční potenciál KDU-ČSL, ne, chce se mi říct. To tak není prostě. Já jsem přesvědčen, že se bude obtížně schánět 101 hlasů v poslanecké sněmovně. Jsem o tom hluboce přesvědčen, protože i ti poslanci ze sociální demokracie, kteří se po tomto týdnu vrátí domů a vyslechnou si od svých krajských zastupitelů a od krajských politiků a regionálních politiků své, že se vrátí obohaceni o některé svěží myšlenky a že poté naznají, že by bylo dobře se přidržet dohodnuté vládní verze. To není verze KDU-ČSL, to je verze vlády, na které jsme se zhodli. Já jenom si myslím, že je naprosto přirozené, že je třeba vyžadovat to, na čem jsme se zhodli, co bylo dohodnuté. Doplnit, že tady se KDU-ČSL chová skutečně jako klidná síla. Posluchači to asi neví, ale vláda připraví návrh zákona, který říká, že kraje dostanou z celostátního výnosu daní 15%. Načež přijde do poslanecké sněmovny tento vládní návrh a sami poslanci za sociální demokracii společně s komunisty prohlasují něco úplně opačného a sníží celostátní podíl výnosu daní pro kraje na 8%. Kromě KDU-ČSL, čili tady já vás skutečně oceňuji, akorát jsem fascinován nekoncepčností a nesystémovostí a nekonzistentností fungování této vlády, nebo konkrétně tedy sociální demokracie s výjimkou KDU-ČSL. Abych tedy to posunul do konkrétnější roviny, ten zbytek 28 miliard se jedná o financování středního školství. Samozřejmě tyto prostředky do krajů doplynou, ale doplynou jinak a bez toho, že by krajská zastupitelstva, která jsou zřizovateli těchto škol, na tom měla sebe menší vliv nebo nějaký významný vliv. A to si myslím, že je špatně. Zásadní zeštíhlení státu a státních úřadů slibují v souvislosti s přípravou na převzetí vládní zodpovědnosti občanští demokraté. Některá ministerstva jsou podle nich zbytečná a je možné je zrušit nebo sloučit. Předseda ODS Mirek Topolánek tvrdí, že sama existence ministerstev průmyslu a obchodu, zemědělství nebo dokonce pro místní rozvoj se zdá být přežitkem.
Premiér Stanislav Gross prohlásil už v červnu na začátku vládní krize, že je pro redukci počtu ministerstev a centrálních úřadů. Je to věc, kterou bych chtěl, aby v tomto volebním období se začala připravovat, aby mohla v co nejrychlejší době, pokud ji vyhodnotíme jako správnou a shodneme se na ní, aby mohla v co nejlepší době, nejbližší době se začít realizovat. Zatím však strany vládní koalice veřejnosti zřetelnější představu redukce ministerstev a úřadů nepředložily. Předseda lidovců Miroslav Kalousek před víc než dvěma měsíci v tomto pořadu mluvil o nutnosti urychlit snižování počtu státních úředníků. Určitě bych to uvítal. Koaliční dohoda je 2%. Já jsem samozřejmě připraven dodržovat dohodu. Ale měla by se přehodnotit. Určitě bych uvítal rychlejší tempo v tomto směru. Zatím však zůstalo pouze upřání a slibů. Je reálné, že by se strany současné vládní koalice dobrali nějaké dohody na levnějším a efektivnějším fungování státu, který si platí daňový poplatník? Na tuto otázku mi zhruba před dvěma měsíci už odpovídal Jan Kasal v jednom z rozhovorů a tehdy jste řekl, že budete chtít toto téma nadnést jako první místopředseda KDU-ČSL. Zatím jste byli neúspěšní, zatím nebyl přehodnocen ten cíl rychlejšího snižování počtu státních úředníků. Proč? Myslím si, že potřeba si říct, že máme jako stát docela jiné problémy. Rostoucí byrokracie není jeden ze zásadních problémů státu. Je to velký problém, netvrdím, že ne. My jsme nastartovali nějaké tempo, to tempo je 2% ročně. Předpokládám, vy jste označil před dva měsíce za nedostatečné. Toto tempo je dobré, já řeknu, proč je nedostatečné. Protože stát přesunul značné množství práce, kompetencí na úroveň krajů, v případě Prahy na město. A nešli za nimi nejen, že v řadě případů peníze, ale také ne úředníci. Když se podíváme na to, že přešly kompetence z ministerstva školství, z ministerstva kultury třeba na kraje a podíváme se na to, kolik zaměstnanců ubylo na těchto ústředních orgánech státní správy, tak s tím nemůžeme prostě být spokojeni. Bohužel já tyto rezorty nemám právo, šanci jakkoliv ovlivňovat, čili tento apel je od nás slyšet, slyšel jste ho před chviličkou od pana předsedy. Stále jenom slyším apely, ale vy jste součást vládní koalice. My jsme rádi. Já řeknu, co se podařilo. Fond národního majetku skončí s největší pravděpodobností v roce 2005. Česká konzolidační agentura v roce 2007. Je konec také na dohled konec pozemkového fondu zhruba kolem roku 2010. To nejsou malé úkoly. A chtěl bych varovat před tím, abychom to zjednodušovali na to, že počet ministerstev rovná se počet zeštihlování státní správy. Myslíte, že tak to redukuje ODS, když tvrdí, že by mohla být některá ministerstva zrušena, pane místopředsedo? S tím souvisí samozřejmě také druhá věc, že kompetenční zákon podle mého nejvnitřnějšího přesvědčení má právo si stanovovat vždycky ta vláda, která nastoupí. To znamená, že teď už se ministerstva rušit dokonce nebudou. Dokonce to bylo i tak, že i opozice vládní koalici v minulosti vždycky dala zapravdu v tom, že je na ní, jestli si zřídí nebo nezřídí takové či onaké ministerstvo. Tak to prostě bylo v 96. roce, kdy jsme zřizovali ministerstvo pro místní rozvoj. Tak to bylo nedávno, když se zřizovalo ministerstvo informatiky. A tak to bude i třeba v nějaké příští vládní konstelaci. Mně by přišlo nezodpovědné, kdyby stávající vládní koalice svými hlasy rozhodovala o podobě struktury státních orgánů pro příští volební období. Teď jste mi nahrál tady na otázku na kandidáta na prvního místo předsedu ODS Pavla Bema. Když se připravujete na to vládnutí a chcete být v roce 2006 připraveni, máte už napsaný kompetenční zákon, kde bude napsána nová struktura vlády a která ministerstva v ní budou chybět, pane primátore? Tak zaprvé, my se ještě nepřipravujeme na vládnutí. Máme před sebou 18 měsíců práce a nakonec rozhodnou voliči. Ale pravda je taková, že stát má být malý, levný a efektivní. Místo toho máme stát velký, drahý, neefektivní, který zasahuje do života našich obyvatel jenom kde může, reguluje, kontroluje, omezuje. Ano, to jsou obecné věci a teď konkrétně. To se od opozice a samozřejmě. Co se čeká od opozice? Nekonkrétní věci. Ne, konkrétní věci, ale kritika. Já bych si dovolil to dokončit. A samozřejmě na začátku našeho pořadu jsem řekl, že nezbývá této zemi, než připravit hluboké a zásadní reformy. Ty reformy musí začít od hlavy, prostě není možné je dělat v terénu a přitom nechat bytnět státní správu na úrovni ústředních orgánů státní správy. Tak, já říkám, kompetenčním zákonem, já říkám, která... já říkám
řada ministerstev je úplně zbytečný. Když se podívejme, ministerstvo informatiky být nemusí, ministerstvo pro místní rozvoj může své kompetence velmi snadno přenést na kraje. Vždyť ty kraje už vlastně tu roli a funkci dneska plní. Ministerstvo práce sociálních věcí a ministerstvo zdravotnictví dnes řeší problém vlastně oddělení zásadních kompetencí a rozhodování na úrovni důchodová reforma, reforma zdravotnictví. Vždyť v červnu 2006 tedy budete připraveni na změnu kompetenčního zákona a dodržíte Zcela určitě. Jistě se dá spojit ministerstvo kultury s ministerstvem školství, ale já bych chtěl říct ještě jednu podstatnou věc. Když se podíváme na počet úředníků státní správy v roce 98, těch centrálních orgánů a dnes, tak v roce 98 jsme jich měli 13 tisíc a dnes jich máme téměř 20 tisíc. Každý rok narůstají nové úřady. A to je ten zásadní problém, čili ta státní správa skutečně bytní, ale i když začneme od hlavy, pane redaktore, tak, a nepřijdeme ze zásadní administrativní reformou, tak si stejně nakonec nepomůžeme, protože všechny naše další orgány veřejné správy se prostě chovají tak, jak se chová stát. A k tomu bych rád podotkl jednu věc a možná vás překvapím. To, co čeká Českou republiku v roce 2006, tak tím právě prochází pražský magistrát v roce 2004. Takže pro příští rok je připravena zásadní reorganizace úřadu, která přijde s úsporou přibližně 250 pracovních míst, pane redaktore. Náš rozpočet na příští rok je o 11 miliard, poslouchejte dobře, o 11 miliard nižší, než byl rozpočet na rok letošní. To znamená, dovedete si představit, co to pro město, jako je Praha, znamená. No vidíte, kdyby ODS konzultovala s pražským primátorem, tedy ne ODS, kdyby strany vládní koalice konzultovali s pražským primátorem, poučili. Tak to by byla reforma státu. No, já si myslím, tady jste slyšel, 250 úředníků bude bez práce na pražském magistrátu. Skvělá zpráva, určitě počkáme, jak to dopadne. Já co si myslím, že by bylo vhodné udělat a čemu já bych docela fandil, je udělat tomu to, co se teď nazývá personální audit. To znamená, že přijde to máme za sebou zvenku a podívá se, ejhle, tady ta kancelář by se klidně mohla zavřít. A to navrhnete v rámci vládní koalice u všech ministerstev? Prosím pěkně, to nemůže navrhovat jedna z koaličních stran. Udělejte to, pane místopředsedo, udělejte to a zjistíte, že personální agentura přijde okamžitě s úsporou 20% celkových nákladů a objemu pracovních míst. Tak u vás přišla z 10, jestli dobře počítám. Z 12, takže ne z 20. Takže uvidíme, ale jak to bude. Jenom, ale každé procento dobré, pánové. Každé procento dobré, ale když řeknu 2% ročně za 4 roky je 8% snížení. Chce se říci, koalici, co je venku, není to zas tak daleko od těch 12%, které tady pan primátor před chvilkou s takovým, řekněme, uspokojením prezentoval. Ale ono je lepší. Nemáte prostě pravdu, že 12%. Ta práce nás čeká. Ano. Na straně jedné pracovní podmínky zaměstnanců v supermarketech, na straně druhé zájem zákazníků. I tak je možné si s tou dávkou zjednodušení popsat spor, který provází návrh části poslanců, sociální demokracie a komunistů na zákaz prodeje v supermarketech v noci a o svátcích. Proti poslaneckému návrhu se staví vláda, obchodníci a spotřebitelé. Naopak podporují ho odboráři. Myslím, že jsme vstoupili do Evropské unie a měli bychom ctít i to, co je v Evropské unii normální, to znamená alespoň státní svátky. Návrh umožňuje jedinou výjimku, a to je Štědrý den, kdyby mohlo být otevřeno do 14 hodin. A kromě svátků by se nesmělo prodávat ani v noci. Obchodníci se bouří. To může znamenat až 15 000 propuštěných lidí a má to dopady i do vyplácených mest v obchodě, do příplatků za práce v noci, svátcích a tak dále. Dneska ti zaměstnanci, kteří pracují v obchodě, jsou natolik vytěžováni, že si zaslouží 11 dní v kalendářním roce rozložených samozřejmě a strašit zaměstnaností naprosto nemá smysl. Návrh zákona v polovině listopadu odmítla vláda. Nesouhlasila s ním přesto, že jsou pod ním podepsáni i někteří sociálně demokratičtí poslanci. Je zřejmé, že to je proti zákazníkům a to si vláda dost dobře dovolit nemůže. Proti návrhu zrušení nočního a svátečního prodeje v supermarketech razantně vystupují i občanští demokraté. Ten návrh je jedna z největších hloupostí, jaká se za poslední období na politické scéně zjevila, protože tento nápad evidentně nepomůže vůbec nikomu. Poměr sil ve sněmovně, která má o návrhu poslanců jednat, je nejednoznačný. Pro jsou komunisté a část sociálních demokratů a lidovců, proti pak ODS a Unie svobody. Jaký nakonec bude postoj KDU-ČSL? Bude část vašich poslanců hlasovat pro ten návrh části sociálních demokratů a KSČM, nebo budete jednotní a odmítnete?
Nevím, do jaké míry je tento návrh na pořadu dne v tuto chvíli, protože na něj přijde řada asi po novém roce, ale já budu hovořit za sebe, protože to není vládní návrh, není to náš návrh, není tam podepsán nikdo z poslanců KDU ČSL pod tímto návrhem. Některým se ale ten nápad líbí, pane místopředsedo. Jiná situace by byla, kdybychom se rozhodovali, zdali zavádět prodejní dobu v neděli, ve svátek a přes noc. A jiná situace je nyní, kdy ta doba je stanovena a lidé si na to zvykli. Já samozřejmě soucítím s těmi, kteří prodávají, stejně tak, jako musím soucítit s těmi, kteří hrají divadlo a řekněme, jsou v muzeích. To jsou také činnosti, které možná, že ta neděle nebo svátek by byl bez toho klidnější, kdyby nehrála divadla, nehrála kina a tak dále. A tak nebo jsi nevysílala stejně televize, tak, že? K mé velké lítosti se z návštěvy supermarketu stal docela takový zvyk, který je dokumentován tím, že jsou plná parkoviště absolutně v neděli před supermarkety. Vy také ale jezdíte? Já zpravidla v neděli nejezdím, ale může se stát a nevylučuju, že tu a tam do toho supermarketu také zajdu, protože mě nic jiného nezbývá, když nemám přes víkend čas. Takže já tento návrh nepodpořím, ale co si myslím, že by měla být vytvořena taková situace, kdyby například ti, kteří musí pracovat o sobotách, o nedělích, měli příležitost si také finančně přilepšit a proč by zboží, které bude pro ty, kteří budou nakupovat v těchto hodinách o procento dražší a toto procento by šlo do mzdových prostředků těch, kteří o takové, jim službu. O takové právní normě možná uvažovat? Ne. Ne, já to říkám, jako, že by tak to bylo majitelům možný, těch řetězců. Majitelům řetězců, jinak si myslím spolu s vládou, že tento zákon nemá šanci na to, aby byl přijat, ale je dobře, že se to téma možná otevřelo, že si lidé uvědomí, že není úplně samozřejmé, že ty obchody jsou otevřené a že se budou na prodavače dívat s úctou, protože je to v podstatě i díky jejich rozhodnutí, že mohou chodit v neděli. My se mezi tím můžeme podívat na tabulku, která nám ukáže, jak se zákazníci přesunuli z těch malých prodejen během posledních zhruba 6 let k těm hypermarketům a supermarketům. Pavel Bém jezdí v neděli nakupovat do supermarketu a vadilo by mu zavření supermarketu. Ne, tak pane redaktore, já především, když jsem se ze sdělovacích prostředků dozvěděl o tomto návrhu, tak jsem se musel podívat na hodinky, abych zjistil, jestli není náhodou apríl. Protože já považuji za neuvěřitelné, že může vzniknout poslanecká iniciativa, která navrhuje zákon, který v konečném důsledku poškodí každého. Poškodí samozřejmě jak ty prodávající, ale poškodí tak i zákazníka. Vždyť on vezme tržby, sníží výnosy, sníží daňové výnosy státu a v konečném důsledku ti zaměstnavatelé budou muset propustit část svých zaměstnanců, to znamená, on zvýší nezaměstnanost. Ale co co ten protiargument, že lidé, kteří pracují v těch supermarketech, pracují ve velmi, nazvěme to, nelidských podmínkách, ať už u těch pokladen nebo... Ale oni tam prostě pracují, protože tam chtějí pracovat. Pro ně to je pracovní příležitost. Ten zákon mimochodem je ukázkou toho, jak někteří poslanci, a já tedy schválně neříkám v této chvíli vláda, i když na vládu by to také platilo, jak se umí chovat strašně neekonomicky. Ale co je zákon, který je proti ekonomickému výnosu někdy a je proti nezaměstnanosti. Počkejte, pane primátore, ale teď já bych od vás docela rád slyšel. Vy se teda domníváte, že tím, že jsou v neděli a ve svátek otevřené obchody, tím se prodá víc zboží. To by se jindy neprodalo. Samozřejmě ty tržby jsou vyšší, kupuje, o tom není nejmenších pochyb. Podívejte se na statistiky. Ano, takže to zboží se kupuje zbytečně, nebo lidé kupují zboží, které nepotřebují. Ale vždy, ne, oni ale... si to, pane, teď nechci odpovídat, protože to už jsou zase otázky Jana Kasala. Protože... Počkejte, ono totiž v Rakousku, byl jste v Rakousku, předpokládám někdy. Samozřejmě. Tak tam je, řekněme, restrikce prodejní doby supermarketu a hypermarketu. Jasně se ukázalo, že lidé se museli přizpůsobit a kupoval se stejný objem zboží. Neznamenalo tak, že by byly nižší tržby, ale lidé hold musí nakupovat v sobotu. Ale tak lidé se přizpůsobí, když jim to uloží zákon, tak co mají chudáci dělat, ale samozřejmě je to nesmysl, protože nikomu to skutečně nepomáhá ani státu, ani daňovým výnosům státu, ani problematice nezaměstnanosti a konec konců ani těm lidem, kteří prostě nakupovat chtějí. Já nevím, jestli kupují zbytečné zboží, možná, že ano, ale to je jejich věc, ať si o tom rozhodnou oni sami. Kriminalita zůstává jedním z hlavních problémů, proč se turisté do české metropole zrovna nehrnou. Jaká je Praha očima cizinců?
Když už turisty někdo na ulici přímo neokrade, mohou se dočkat předražené jízdy taxíkem, či jsou obtěžováni lidmi, kteří je lákají do erotických salonů, nebo jim neodbytným způsobem nabízejí českou měnu. O nutnosti větší bezpečnosti a vytlačení organizovaného zločinu z centra Prahy začali politici mluvit po srpnovém výbuchu granátu u kasína Royal na Příkopech. Při něm bylo zraněno několik zahraničních turistů. Ani policie, ani ministerstva nerozhodují o tom, kdo může na jakém místě podnikat třeba s takovými činnostmi, které jsou do značné míry spojeny s rizikovými aktivitami, a to samozřejmě i kasína jsou. Ministerstvo financí začalo pracovat na novele zákona, která by zpřísnila a omezila provozování kasin v centru hlavního města. Klíč v ruku má ministerstvo financí, které provozuje, respektive které dává povolení k provozování výherních automatů a kasín. Policie po dohodě s pražským magistrátem uskutečnila od léta několik akcí, které měly snížit kriminalitu v centru Prahy. Zatím se to nescela podařilo. Praha zůstává podle policejních statistik jedním z nejméně bezpečných hlavních měst Evropy. Jak dlouho ještě? A na to by měl odpovědět na tuto otázku pražský primátor Pavel Bem. Proč se stále ještě nedaří vytlačit organizovaný zločin z centra Prahy i po těch bezpečnostních akcích, které se uskutečnily? No, kdybych byl ministr vnitra, tak by se mi na tuto otázku odpovídalo snáze. Ano, vy jste jsem pražský primátor, který řídí městskou policii, může diskutovat s ministrem vnitra, tak také činím, může předkládat poslanecké sněmovně zákonné návrhy, které by mohly pražskému boji proti kriminalitě pomoci. Ale v zásadě třeba se podívat na čísla, na srovnání, jak vypadá Praha ve srovnání tedy s evropskými metropolemi. Ta nedopadá ani nejlépe, ani nejhůře. Čili z bezpečnostní situací v Praze to není ani růžové, ale ani některak zásadně tragické. Nicméně ještě jednou pražský primátor může pouze si stěžovat a plakat nad tím, že v pražských ulicích chybí přibližně nějakých 500 až 800 policistů méně. Může plakat nad tím, že nemáme žádný zákonný nástroj, jak regulovat prostituci a že neumíme vyhnat prostitutky z centra města. Prostě a jednoduše proto, že nám to zákon neumožňuje. Můžeme plakat nad tím, že organizovanému zločinu se v Praze daří a že se nedaří těm specializovaným útvarům policie České republiky zbavit Prahu drog, zbavit Prahu konec konců i násilné trestné činnosti. Pomohla by vám v tomto poslanecká sněmovna, jejímž místopředsedou je Jan Kasal, v kterých konkrétních zákonech? Ne, tak 100% boj proti kriminalitě není na jednu krátkou debatu v České televizi. Je to věc dlouhodobá. Potřebujeme za prvé změnit živnostenský zákon tak, abychom mohli ještě dramatičtějším způsobem zasáhnout proti vlastně živnostenským, nebo respektive proti podnikům, které jsou součástí toho organizovaného zločinu a kde se zboží přeprodává, zvláště pak v nočních hodinách. Přestože já říkám, že ODS nechce regulovat, tak toto je jediná oblast, kde říkám, že regulovat musí. Nevím, jestli máme zasahovat a jak máme zasahovat proti pražským kasínům. To, co vím určitě, že nemohu zřídit žádnou zpravodajskou službu v Praze a že jsem skutečně odkázán na informace od zpravodajských služeb a od ministra vnitra, který když řekne, tady je bezpečnostní riziko, tak musí vláda nebo stát zakročit, aby to bezpečnostní riziko bylo eliminováno. Vy jste teď zmínil, pane primátore, dvě oblasti. Jste ochotni jako sněmovna přijmout zpřísnění živnostenského zákona a další věci? Tak. Například loterijní zákon, zpřísnění provozování kasín. Já musím říct, že pražské zastupitelstvo je relativně úspěšné ve svých legislativních návrzích v poslanecké sněmovně, že ty návrhy jsou zpravidla dobře připraveny a jsou vždycky diskuze hodné minimálně. Ale co chci říct, je, ne na všechno stačí zákon a ne všemu pomůže zákon. A proto já jsem rád, že pan primátor, mám-li dobré informace, pozitivně reagoval na tlak pražské KDU ČSL, co se týká neobnovování smluv kasin a heren v prostorách třeba dopravního podniku. To se 100% mohu potvrdit. Opět, tak jako si nedovedeme představit výherní automaty ve škole nebo kasíno u školy, tak platí to i o prostředcí městské hromadné dopravy. Jenom pro vaši informaci, pane místopředsedo, v pražském metru je historicky 14 provozoven výherních automatů, nikoli v kasín tedy, a všechny smlouvy k těmto institucím byly podepsány v letech do roku 2002 nebo respektive do první poloviny roku 2003, čili jsou historické a v této chvíli respektujeme právní vztahy, ale zcela nepochybně nebudeme uzavírat žádné nové. Pane primátore, vy chcete přilákat do Prahy turisty i na
konání letních olympijských her. Jan Kasal v jedné z anket Mladé fronty dnes řekl, že je proti. Proč jste proti pořadatelství olympiády v Praze? Už víte vyčísleno 130 miliard podle jedné z analýz. Já jsem zarytý sportovec, fanda, jsem hrozně rád, když se v České republice ve sportu něco děje, když se Česká republika, Praha či jiné město stává hlavním městem Evropy nebo hlavním městem světa. Olympijské hry samozřejmě jsou významnou záležitostí sportovní, společenskou, politickou. Tak, ale teď jste proti? Teď proč proti? Protože musíme si stanovit v naší zemi priority. Jedna z priorit je reforma veřejných financí a v situaci, kdy jsme zadluženi a ještě nějakou dobu zadluženi budeme, se pouštět do projektu, který není nezbytný, mně přijde poněkud riskantní. Ale nechte mě doříct poslední větu, protože víc času asi mi nedáte. Je-li někdo přesvědčen, že ty analýzy, které si nechal magistrát vypracovat, jsou natolik důvěryhodné, že stojí za to se do tohoto podnikatelského rizika pustit, ať to vezme na sebe, ať to podnikatelské riziko podstoupí. Já mu zatleskám a pogratuluji, když ty miliardy výnosu budou realizovány, ale před čím varuji, aby to nestálo na financování poplatníka státu ani korunu. To znamená ze státního rozpočtu. Čili ze státního rozpočtu. Jestli mohu, tak... Velmi stručně, pane primátore. Ano, olympijské hry jsou dnes obrovským biznesem. Od roku 1976 všechny olympijské hry byly výnosné. Exkurs, ano, od roku 76 všechny olympijské hry byly skončily výnosem. Já bych tady rád ukázal tabulku na kameru, která od renomované společnosti PricewaterhouseCoopers ukazuje poměr výnosů a nákladů. Zjednodušeně řečeno, 130 miliard, které bude olympiáda stát, bude bohatě pokryto výnosy a ale na tom, na této aktivitě ze státního rozpočtu ne, a Jan Kasal řekl, ne, a na této aktivitě město i Česká republika prostě a jednoduše vydělá. To říká ekonomická studie. Jinak já jsem velmi střízlivý zastánce pořádání letních olympijských her, ale z hlediska obchodního nápadu či myšlenky máte se ukazuje. Máte informace, jak dopadly olympijské hry v Aténách? Pánové, velmi podrobné. Odpovídá ten graf tomu také? O tom už předpokoji. To dokončíte tuto diskuzi v předpokoji. Děkuji vám, že jste přišli do České televize. Právě. První místopředseda KDU-ČSL a poslanecké sněmovny Jan Kasal a pražský primátor, kandidát na prvního místopředsedu ODS Pavel Bém. Děkuji, že jste přišli. Díky a nashledanou. Kdy půjdeme k referendu o evropské ústavní smlouvě, kterou novináři zkráceně označují souslovím Evropská ústava. Politici se zatím nemohou shodnout. Premiér Stanislav Gross prosazuje spojení referenda s volbami do sněmovny v červnu 2006. Zásadně proti jsou občanští demokraté. Zásadní rozpory panují i v tom, zda by měli občané ústavu odmítnout, či ji v referendu schválit. Prezident Václav Klaus nechce být s ústavou spojován a kabinet premiéra Stanislava Grosse podle něj věc bagatelizuje, když pomíjí hlubší diskuzi. A já se musím bránit schématu, který je občas v Evropě vytvářen a který vytváří a priori představu, že kdo je pro Evropskou ústavu v dnešní verzi je good guy, dobrý člověk, a kdo by si dovolil říkat ne tomuto projektu, že je špatný člověk. Tato kritika je přeci úplně nesmyslná. Teď každý ví, že na této ústavní smlouvě se prakticky rok pracovalo. Všechny relevantní politické síly o ní měly možnost debatovat, včetně opozice. Evropskou ústavní smlouvu připravoval od února roku 2002 do loňského června konvent a poté ještě rok odstraňovali vlády 25 sporné body. Aby začala ústava platit, musí ji ratifikovat všechny státy Unie. A pokud jen jediný řekne ne, nebude ústava platit nikde. Dalšími hosty otázek jsou místopředseda Evropského parlamentu Miroslav Ouský. Vítejte v České televizi, hezké dobré poledne. A bývalý český eurokomisař Pavel Telička, i vám hezké dobré poledne. Dobré poledne. Začněme tou základní věcí, kterou jsem říkal v úvodu tohoto pořadu. Lidovci jsou proti tomu, aby se spojovalo referendum s termínem voleb v červnu 2006 a stejně tak občanští demokraté. Který termín by považovala ODS za dobrý z hlediska schvalování Evropské ústavy v referendu? Pane místopředsedo. Tak já se přiznám, že ze mě osobně tady žádné datum konkrétní nevypadne. Nechci konkrétní datum, to vypadne z prezidenta republiky, pokud konkrétní datum vypadne, se politická elita vypadne shodne. Z prezidenta republiky. Já musím říct, byť to zní zbytečně, že nejdůležitější je to, že to referendum určitě bude.
Občanská demokratická strana považuje za ideální termín někde od podzimu 2005, končel dnem 2006. To zdůvodnění je jednoduché, být jednoznačně poslední mezi zeměmi, které schvalují Evropskou ústavu, je nevýhodné z hlediska nutného následného případného vyjednávání či dolaďování čehokoliv. Tím argumentujete proti červnu 2006. To je argument proti červnu 2.6. Dále jistě spojování voleb s jakýmkoliv referendem je vždycky velmi matoucí a zavádějící pro to vlastní referendum. A já ještě na závěr řeknu, že kdyby to bylo v červnu 2006, tak já určitě kvůli tomu nebudu páchat sebevraždu. No to by asi bylo, myslím, poměrně od vás odvážné kvůli referendu páchat sebevraždu. Vy už nejste, Pavle Teličko, politikem. Předpokládám, že budete otevřený a řeknete váš pohled. Co je lepší, mít referendum samostatně nebo ho spojovat s volbami v roce 2006? Tak já si myslím, že to je skutečně otázka politické taktiky, strategie a myslím si, že v tomto směru jde spíše o výsledky voleb, tam je motivace jednotlivých politických stran, než o to referendum a to není dobře. Z mého pohledu je podstatnější, jaká diskuze bude o této ústavní smlouvě, proč vůbec je. Myslím si, že podstatnější, aby nepadaly názory typu budeme superstát, už říkal John Major po Maastrichtské smlouvě, abychom, pokud řekneme, že se to dotkne zásadním způsobem státnosti, kategorii, jako je stát, národ, tak abychom řekli proč. To znamená, abychom přestali strašit naši veřejnost. Myslím si, že jsme z některých úst slyšeli hodně strašení v uplynulých letech, mělo se zásadním způsobem zdražovat po rozšíření, mělo docházet k tomu. I když už nejste diplomat ani politik, tak nejdřív odpovězte prosím, kdyby vy jste politikem byl, který termín z toho strategického důvodu byste vy osobně zvolil? Jestli to, co tady říkal pan místopředseda Ouský, to znamená někde podzim roku 2005 nebo začátek roku 2006? Řekl bych, že toto je skutečně druhořadá otázka, řekněme někde zhruba na přelomu roku 2005-2006, ale pojďme raději vést ano. V české veřejnosti důslednou diskuzi. Pojďme se oprostit od kliše, která nejsou hodná, myslím, ústavních činitelů této země. Pojďme skutečně ukázat občanům, že se jedná o dokument, který představuje jakýsi soupis úprav a nový domovní řád v rozšířené unii. A vy si myslíte, že ten domovní řád, který má 300 stránek, že se opravdu dá veřejnosti vysvětlit v nějaké kampani? Není ten dokument natolik komplikovaný, že ta vysvětlovací kampaň vlastně stejně nemá šanci lidem vysvětlit to samozřejmě. Že to je složitý a ústavní smlouva se občanů dotýká spíše nepřímo. Na druhou stranu lze to uchopit, tuto diskuzi lze přiblížit, o co se skutečně jedná. Není třeba zavádět občany tam a hovořit o tom, že se posouvají kompetence. To vůbec není pravda. Dochází k výraznějšímu využití kvalifikované většiny, hlasování kvalifikovanou většinou, ale proto, aby byla Evropská unie efektivnější. Není to skutečně o budování superstátu, je to o vytvoření nových některých institutů, ale myslím si, že se stojí za zmínku možná říci, že i v Lordě, pardon, ve sněmovně Lordů v Anglii, a tu nemůžeme nařknout z entuziasmu, se ukazuje, že ta ústavní smlouva dává podstatně více pojistek národním státům, než kdykoliv dosud, že ten poměr je obrácený ve skutečnosti. Pane místopředsedo, byl byste také tak optimistický v souvislosti s tím samotným textem, jak ho teď popsal, nebo s interpretací toho textu, jak to řekl Pavel Telička? Tak když budu hodně diplomatický, tak bych si dovolil hodně nesouhlasit, nebo velmi nesouhlasit. A když nebudete diplomatický? A samozřejmě, že to není pravda. Pan Telička jako donedávna nejvyšší Čech ve strukturách Evropské unie, nejvyšší úředník v strukturách Evropské unie, velmi dobře ví, že samozřejmě ta ústavní smlouva posouvá postavení v neprospěch České republiky jednoznačně. Tady nemá cenu asi zatěžovat konkrétními čísly. Ale bude dobře, když uvedete konkrétní argumenty, kromě té aritmie, která se využívá poněkud zavádějícím způsobem. Pojďte konkrétní, které kompetence se posouvají na evropskou úroveň, v čem Česká republika bude strádat, protože to jsou obecná klíše. Dobře, jestli můžu dokončit, já když budu konkrétně a dostaneme se na čísla, tak jim asi málo kdo bude rozumět, ale víte, že naše hlasovací práva v radě se o třetinu snižují, když budu obecní, a německá po přijetí ústavní smlouvy se zdvojnásobují, takže to snad je jednoznačné. Ale zazněl tady argument, že ta ústava povede k efektivnějšímu výkonu, řekněme, té moci, což je pravda.
to jistě. Ale musíme si také připustit, že nejefektivnější je třeba osvícená diktatura, a přesto si nikdo nepřeje. Demokracie sama o sobě je někdy velmi neefektivní a přesto se domníváme, že to je to nejlepší, co zatím na této zeměkouli bylo vymyšleno. Takže... Pane místopředsedo, že teď vstoupím do vaší řeči. Vy jste nejvýše postaveným politikem České republiky v rámci Evropského parlamentu. Nové instituce, nebo instituce staré, ale pro Českou republiku nové. Jste politikem, který je politikem Občanské demokratické strany. Vy osobně v ODS budete prosazovat co? Aby ODS řekla voličům, řekněte ne, odmítněte v referendu Evropskou ústavní smlouvu, nebo budete bránit... To, že odmítnutí Evropské ústavní smlouvy by mohlo způsobit krizi institucí, myslíte-li si to Evropské unie? Jaký bude váš postoj v rámci ODS? Můj postoj v rámci ODS je navenek bude jednoznačný a to je to jednoznačné ne. Tak jako jsem v referendu před vstupem do Evropské unie říkal téměř jednoznačné ano a byl jsem schopen ho pragmaticky zdůvodnit, tak si myslím, že toto jednoznačné ne jsem také schopen před voliči obstát. Ale já bych si dovolil tady zdůraznit to, co provází nyní. To je moje stávající zkušenost ze struktury Evropského parlamentu. To, co provází tu přípravu před referendy, je až někdy, já bych to nazval téměř štvavou kampaní. Něco, co známe z dob minulých, co známe z komunistické éry. Myslíš, že propagandistických? Jestliže se účastním jednání, kde se rozhoduje o tom, jaké prostředky budou přiděleny jednotlivým politickým subjektům na tu kampaň před referendem a ozývají se tam výroky, že nesmíme ty peníze přidělit stranám, které jsou proti ústavě. Ty, kdo jsou proti ústavě, jsou na půdě Evropského parlamentu nazývání nepřáteli Evropy. Tak to funguje. Tak to je má osobní zkušenost, proti které samozřejmě razantně brojím a přijde mi to, řekněme, jeden z důvodů, proč jsem velmi opatrný. Setkal se Pavel Telička s takovou zkušeností? Nesetkal, asi existuje rozdíl možná mezi Evropskou komisí a Evropským parlamentem v tomto směru. Já zde z úst pana místopředsedy Evropského parlamentu vyrozumívám, že to, co mi říkal šéf frakce Lidové strany, kam patří i poslanecká část ODS, že se ODS posouvá v Evropském parlamentu, že vidět, že není pravda. K těm číslům, když dovolíte, čísla můžeme hrát různými způsoby, ale vy víte velmi dobře, pane místopředsedo, že prakticky jsou to výjimečné události, když se hlasuje v orgánech Unie, to za prvé. Za druhé, hovořit o jedné třetině, pojďme tedy hovořit o těch konkrétních číslech, ale nezužujte, prosím vás, nezužujte tu debatu o ústavní smlouvě na čísla, která jsou téměř irrelevantní a kde dochází pouze k dílčímu posunu. Pojďme hovořit, pojďme teď odpovědět. Vy jste se, Pavle Teličko, pohyboval několik měsíců v tom nejužším vedení evropských institucí. Je pravda, že Česká republika je v evropských institucích považována za rizikovou zemi v souvislosti s budoucností Evropské ústavy, že nakonec lidé můžou říct ne právě v souvislosti s postavem ODS? Je to pravda? Ano, tyto názory se objevují, ale myslím si, že co skutečně se odráží častěji v těch diskuzích je, že ústavní činitelé této země, aniž by to podložili argumentačně, aby de facto šli do věcné diskuze o konkrétních otázkách, aby se ukázalo, že k žádnému posunu kompetencí de facto nedochází, s výjimkou možná té číselné aritmické záležitosti, kterou uvádí pan místopředseda Evropského parlamentu, že toto, si myslím, není diskuze, která by měla být vedena v české zemi Evropské unie. Neměla by být vedena ani u nás. Já bych rozhodně nepousouval prezidentovi republiky nějaký negativní vztah k evropské integraci. Ostatně chtěl kandidovat do voleb do Evropského parlamentu, z vlastní iniciativy podepisoval smlouvu, ale říci tak kategoricky, aniž by se šlo hlouběji, proč vytváříme to, či ono, si myslím, že je poněkud unikátní na evropské scéně, že de facto s vysokým ústavním činitelem je to ojedinělý názor. Já, jestli dostanu také slovo, tak pojďme se opravdu alespoň rychle vrátit na začátek. Ne, k těm číslům postoj, ano, jakoby ten ojedinělý, celkový, jak ho tady teď Pavel Telička celkový popsal. Postoj, dovolte mi říct, já říkám, úmysl vytvořit ústavní smlouvu byl bohulibý. A to všude tvrdím. Zjednodušit spletitost bilaterálních smluv, šílený chaos, který v tom smluvním pořádku je, potud ano. Konvent ale víme, že překročil
to své zadání a pravomoci a nesplnil žádný z úkolů, který v zadání měl. To znamená snížení demokratického deficitu, přiblížení Evropy občanům. Nic k tomu nedošlo a mimo to zavedlo věci, se kterými se nepočítalo a které samozřejmě omezují suverenitu jednotlivých členských zemí. Jestliže se nebudeme bavit o číslech, dovolte mi říct další. Společná zahraniční politika, ministr zahraniční. Prezidentství Evropské unie, byť samozřejmě bude kolektivní a rotující, budeme mít tři prezidenty. Víte, co já asi o Evropské ústavě udělám zvláštní otázky. Pouze jenom o Evropské ústavě. Protože je třeba reagovat na polopravdu. Víte, na co já se vás zeptám, pane Teličko, co budete dělat? Budete v soukromém sektoru. V jakém? No, minimálně se budu orientovat směrem k poradenství v evropských záležitostech. Možná, abych také odstraňoval minimálně mezi hospodářskými subjekty tyto, promiňte, pane místopředsedo, ale minimálně polonepravdy, když budete hovořit o ministru zahraničních věcí. On je přece reprezentantem, který vyjadřuje politiku, na níž se shodnou všechny členské státy. A teď jste si tam sunul toho ministra zahraničí. Demokratický deficit. Tím ale odbíháte od toho, co budete dělat. Vstoupíte do české politiky? Já si myslím,